Čusák lidi, já vás vítám u dalšího videa, tenhle to bude ze hry Clash Royale a my si dáme pár her, pár clan battlů a pár normálních battlů, snad to natočí, už to natočím po druhý a ne, spadlo mi nahrávání, tak uvidíme, snad to pojede dál. Budu se muset toho často teď bývat. Začneme takhle. Princezna, no to má výhodu, že může na dálku. A použijeme takhle. Se ty princezny nezbavíme. Ale zbavíme. No jo. Použijeme zap. Jo, povedlo se to celé. Ha, ještě jsme dali hit těm milionům. To asi nechtěl, no. La Filgu. Já použiju guardy. Sice ti to moc neubranějí, ale aspoň něco. Princeznu zase, jo. Tak to takhle. Tady barbariany, úplně to taková chyba, to je to. Jak to to mohl udělat? Jak to mohl udělat, to je to. No jo, no. No už se stalo. On tam hodí ty. Fireball. Tam hodí. Nehodí, jo. S Lumberjacka nepočítal. Ne, nepočítal s Lumberjackem. A jo, jaký hit tam. Au, my jsme zničili. Mu věž, ženy tři. Tak. Takový úvod do hry, to je dobrý. Tak aspoň otevřeme nějakou čestku v videu. Haj bože. Oh. Legendárka nepadne určitě. To bych chtěl moc. Dáme mu to. Tak. Dáme ještě jeden battle, clan battle a končíme. Takže si bojím, že zase spadne nahrávání. Ale podle mě nikdo nepůjde, tak půjdem ještě do arény. A nebo musíme dát, a můžeme dát tady takhle. Tak a můžeme dát friendly battle, ale nikdo není aktivní. Nikdo, no, není aktivní, tak. To jsem s tím jsem nepočítal. Dáme ještě tomu poslední šanci chviličku a tak ještě natočím ještě video dneska, ještě možná přemýšlím z World of Tanks a v týdnu nebo no v týdnu ne, v pátek bude zase no nebude zase dám akoby zase pátek, občas pátek můžeme dát stašovaný pátek, vždycky večer natočím jako stašovanou hru. Série se bude jmenovat Stašidelný pátek. Udělám to prostě na to. Na to udělám to prostě vždycky. Udělám tam prostě videí a bude to prostě Stašidelný pátek. Tak. To bude dobrý, jo? Stašidelný pátek, tak. Máme tam. Tak to je toho týpka, to je to. Jsem dlouho neviděl ve hře. To se přiznám, to jsem tam hodně dlouho neviděl. Nedostal se k ježi, to je hlavní.
To nemůžeme, vole, já nevím teď. Jestli můžu jestli můžu vás poprosit, tak mi pojďte nějaký pack. Na každou Legendárku, na každou legendární kartu, co mám. Já vám je ještě ukážu. Jen to jednu použil. Z karmy. Dělám takhle. No dám tam, to je toho lambočeka hold, budu muset, jak bych jako nepušnu a ani nepušnu, protože je zničí. Hele, tak zničil jsem to a Wizard dostal hit, tak já to udělám takhle. Wizard zničí Wizarda. Ještě tak bychom nám mohli dát. Hele, princetnu zničíme minerem, to bude dobrý. Miner ještě, protože miner upoutá se pozornost, to dobrý. Proti tomu se, a nevím, jestli ho použijte, ale jo, použiju to takhle. Dobrý. A teď jsme mu docela dali. Na to, když jak použiju takhle to, když tak, když tam hodí hoga. A tam hodil, to je toho. Takže teď se nemá jak bránit, ale to je tím. On má, nemá, jo, hele, tak dobrý. A udělal chybu. Uděláme této. Zničíme toho. Tím se paníme takhle. To se bude dobrý. Sem použijeme to. Dobrý. To bychom měli nějaký ten hit. Vole. Tak teď mě hezky pušnou, docela dost surově mě pušnou a zničil mi věž. Takže toto je docela dobrá hra, to hezky otočilo proti mě. Tak to bylo vážně nečekaný této. To jsem nepředpovídal. Tak jsme nezískali nic. Tak dáme ještě do třetice všeho dobrýho. Tak. Zkusíme taktiku nejdřív obrana. A až bude double elixir, tak zkusíme super útok. Jako moc, jako vycházím to většinou pořád, takže uvidíme. A jestli zdar, takže. To udělám takhle. Protože potřebuji minera. Já si uvidím, co tam dá. Tam dá. Z karmy. Tak uděláme takhle. Půjdeme pozornost. A jo, oni zase mi užali. Tak dobrý. Musím se vybranit tím. Jako dostanu direkt hodně velký. To je to. Už vidím, že prohrajem. Jako jo, co mu užereme na věži. Nedal ranu poslední. Teď už víme, že má. S tím pryč. S tím kombem. Dobrý, tak jsme mu zničili to. Dobrý, to bychom. Fakt bych vám byl děčný, kdybyste nějaký ten pack poradili. A ukážu ještě ty legendy. Já nemám, jak se ubránit proti těm pitomým minionům. Tak můžeme zautočit, rovnou takhle sem. Já nemám ale prostě jak použít proti tomu. Ty vole. Jdi pryč. A mám ještě tady ty šípy pitomí.
Já dám poslední zápas, musím vyhrát, pak ukončím video. Šípy posraný. To on dá dvě věže mi zničí. Ty vole. Jak to je to můžu? Prostě někdo se dostal úplně sem nahoru. Úplně do těch 4600. To není možný. Sem se dostat. To není možný. Dokonce ještě 1400. To není možný sem dostat. S tím pekem ne. Potřebuji prostě nějaký pořádný pek. Já nevím, jaký použít pek. Nevím. Přesně nic nedal, jo. Takže to zapneme, asi nepočítat, tam hodíme maněra. Ale tak dáme se nechat, víš, jo, dobrý, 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 to jsme udělali dobře. Dobrý, tak to máme jednu věž dole, jako on má jednu věž dole. Zkusím se natáčím, dobrý. To... Ty chceš stejnou taktiku, jo? Neudělá stejnou chybu. Já použil zap místo minera. Ty... Moje chyba. Jako, zkusím. Udělám to je to. Já nevím, já jsem nemohl nějak se obránit. Ne. To jsem nechtěl. Pomoc. Jak se to mám ubránit? Zase jsem prohrál. Kurva, už. Netlám se, ty... Nechci být prostej. Jsem hezky klesnul, no. Hezky. Já vám to ukážu, jo, lidičky. Koukněte se na můj best score. 3489. Kolik mám teď. Tu hru vývojáři úplně schazili. Těma všema legendárníma kartama. To je můj názor na to takhle. A ty updaty. Prostě můj názor na této.
On má taky barbariany. Dobrý. Tak jsme máš nuly obě dvě taverky. Dělám to takhle, abych se mohl bránit vůbec nějak. Nesmí dát, ty vám dal 3 hity. Pitomí minioni neumějí střílet prostě. Trnu takhle. Aspoň už jim pominu toto video. Jsi do prdele. Bum. Ha, to nečeká, co? Já nevím. Já skončím s tou hrou, skončím. Končím. Lidi. Končím tuto hrou. Definitivně. Tuto hru už nebudu natáčet vůbec. Nebudu to natáčet. Natáčím. 17 minut. Poslední. Jestli to ten prohraju, tak končím s Clash Royale. Na dobro. Skončím s tím a to dost rychle. Účet prodám. Nebo se s tím mazlit. Se ubránili. A to je asi vše. Taky mám jedná dobrém lidu. Když se problém asi s tím endrem možná trošku víc. No jo, no. Něčem můj. Použiju takhle. Snad tam doběhne dřív. Dobrý. Dělám takhle.
teď. Já už nevím, jak této hrát. Aspoň se zkusíme ubránit co nejvíc. Protože víc už toho nedám. Dokud mě nezničí minerem. No jasný, mám a Real Gianta. Sekund nepřežiju. Říkám, já už na to seru už. Doslova to seru. Hru odstraňuju. Lidi čusák.